Vítejte. Dneska se spolu vydáme na fascinující cestu, která mapuje celý lidský život. Podíváme se na to, jak se z nás krok za krokem stávají osobnosti, kterými jsme. Všechno to vychází z práce skvělé vývojové psycholožky Marie Wagnerové, takže se připravte, začínáme prvním nádechem a skončíme až u závěrečného ohlédnutí. Hele, to je otázka, kterou si asi položil každý z nás, co? A přesně na ní se dneska zkusíme najít odpověď. Takže tohle nebude jenom takový povídání, je to vlastně i takovej malej osobní průzkum pro každýho z vás. Tak jo, jdeme na to. Začneme úplně od základů. Z čeho se vlastně skládá to, kým jsme? Co jsou ty úplně základní stavební kameny naší osobnosti? Takže co to vlastně je ta vývojová psychologie? No, jednoduše řečeno, je to věda, která kreslí mapu našeho života. Snaží se pochopit, proč a jak se měníme, jak jinak přemýšlíme a cítíme jako děti, jako dospívající a jako dospělí. A jsme u toho. Ta slavná věčná debata. Příroda nebo výchova. Na jedné straně máme geny, takový náš vnitřní program, se kterým přijdeme na svět. A na druhé straně je úplně všechno ostatní. Rodina, škola, kamarádi, prostě celý svět, který do nás otiskuje svoje zkušenosti. Ale pozor, tohle není žádný souboj. Je to spíš takovej neustálej tanec. A to je přesně ono. Není to buď a nebo. Vůbec ne. Náš vnitřní geneticky daný plán se neustále potkává s tím, co zažíváme a co se učíme. A teprve z téhle souhry, z tohohle propojení, se rodí to, kým doopravdy jsme. Fajn. Základy máme. Teď se pojďme přesunout do prvního velkého dějství našeho života. Od prvních měsíců až po školku. Tedy do doby, kdy si skládáme ty nejdůležitější nástroje pro život. Tohle je prostě neuvěřitelný, když se nad tím zamyslíte. To malý mimino nejdřív zkoumá jenom samo sebe. Svoje ruce, svoje nohy, ale pak často úplnou náhodou zjistí něco naprosto zásadního. Že když máchne rukou a trefí hračku nad sebou, ta se rozhoupe. Bum! A v tu chvíli pochopí, já můžu něco udělat se světem tam venku. To je obrovský mentální skok. A tohle je absolutně zásadní moment. Psychologové tomu říkají psychologické narození. Je to chvíle, kdy dítěti docvakne, že máma není jenom prodloužení jeho vlastní ruky, ale že je to samostatná osoba. A že ono samo je taky samostatná osoba. Tady, přesně tady, se rodí naše já. No není to skvělý. Tohle přesně vystihuje to nádherný absolutní sebevědomí, který malí děti mají. Svět se točí kolem nich. Všechno je možný a s nově nabitýma schopnostma si připadají jako superhrdinové, kteří zvládnou úplně, ale úplně všechno. A teď se scéna mění. Vstupujeme do docela dramatického období školních let a dospívání. A ta hlavní otázka, která visí ve vzduchu je, kam vlastně patřím? Tady se prostě všechno mění. Rodiče jdou tak trochu na druhou kolej a středem vesmíru se stává parta. Kamarádi. Ta parta má vlastní pravidla, vlastní kodex. A to, co si o vás myslí oni, je najednou mnohem důležitější, než co říkají dospělí. A poslouchejte tohle. Najednou už nejde o to, kdo má jakou hračku. Ne, ta nejdůležitější věc na světě, ta nová měna je důvěra. Schopnost někomu něco říct a vědět, že to zůstane mezi vámi. To je základ pro skutečný přátelství, který se tady začíná tvořit. A u kluků slyšíme vlastně to samý, i když to řeknou možná trochu víc na rovinu. Být podrazněskej. To je prostě ten nejhorší zločin v jejich světě. Je to zrada lojality a ta je v tomhle věku často svatější než jakýkoliv pravidla dospělých. A mezitím se v hlavě děje úplná revoluce. Zatímco menší dítě přemýšlí hlavně o tom, co vidí, co si může osahat, takhle to prostě je, tak dospívající, ten si začne klást úplně novou otázku. A co kdyby? Co kdyby svět fungoval jinak? Co kdybych já byl jiný? Tohle je zrození abstraktního myšlení, který umožňuje zpochybnit úplně všechno. Tak jo, školu a pubertu máme za sebou. Teď se pojďme podívat na dospělost, kde se náš život začíná definovat hlavně přes role, který hrajeme. V práci, ve vztazích, v rodině. Takže co nás čeká, když je nám 20, 30? Je to vlastně takový obrovský seznam úkolů. Musíte se postavit na vlastní nohy, najít si práci, která vás uživí, najít si někoho, s kým chcete strávit život. A do toho všeho se snažíte nějak vybalancovat to, co chcete vy sami, s tím, co dlužíte ostatním. Je to prostě období stavby základů. A teď trochu studená sprcha reality.
Tyhle statistiky, i když jsou starší, nám ukazují něco zajímavého. Ten přechod od zamilovanosti k tomu běžnému každodennímu životu, tenž často přinese první velkou krizi. Ty první roky manželství jsou zkrátka testem, jestli ten romantický ideál přežije střet s realitou. Krize středního věku. To zní hrozně, co? Ale co když to není konec, ale spíš taková velká životní inventura? Možná je to ta poslední velká šance zastavit se a zeptat sám sebe. Hele, je tohle život, který jsem fakt chtěl žít? A pokud ne, můžu s tím ještě něco udělat? A ty role se nám mění dál celý život. Nejdřív přijde syndrom prázdného hnízda, kdy děti vylítnou z domu a vy s partnerem musíte najít novou společnou řeč. Pak přijde konec v práci a s ním otázka, co teď budu dělat se vším tím časem. A pak, často nečekaně, přijde nová úžasná role prarodiče, kde můžete předávat moudrost, ale už bez té každodenní dřiny. A tím se pomalu dostáváme do finále. Do fáze, kdy už tolik nebudujeme, ale spíš se ohlížíme a přemýšlíme, co to všechno vlastně znamenalo. Wow, vědomí časové omezenosti. To je silná myšlenka, že? Najednou nejde o kvantitu, ale o kvalitu. Už nepočítáte roky, ale vážíte si každého dne. Každý vztah, každá chvíle má najednou úplně jinou, mnohem hlubší hodnotu, protože víte, že ten čas není nekonečný. A kam to všechno směřuje? K tomuhle. K dosažení stavu, kterému Erik Erikson říkal integrita. Co to znamená? Jednoduše řečeno je to o tom podívat se do zrcadla na celý svůj život, na úspěchy i na chyby a říct si, jo, to jsem byl já. Se vším všudu. A je to v pořádku. Je to smíření se s vlastním příběhem. A tím se kruh uzavírá. A vracíme se k vám. Celý tohle byl jen takový průvodce, taková mapa. Ale ten váš skutečný příběh, ten píšete jen a jen vy. Tak se zkuste na chvíli zamyslet, který období bylo pro vás to klíčové. A hlavně pamatujte, že ten příběh ještě nekončí. Píšete ho dál. Každý den,